děkuju za úvod, to znělo strašně, strašně dramaticky. To, o čem chci mluvit, vpravdě, napřed jsem se musel vyrovnat teda s tím, že tady se prozrát prezentuju ideály a pak přijdu s pytlem brambor, ale to, o čem chci mluvit, není ani tak právě o té vznešenosti, o té vznešenosti tradice a odkazu předků, ale je to spíš o tom, hledat v tom něco jiného. Nenechat se zmást tím názvem, tou velkolepostí a nenechat se zmást nebo odradit naopak tou gloriolou kolem toho, ale hledat v tom něco víc nebo pokusit se v tom hledat něco víc. Vypráví se takový vtip, protože já se věnuju židovsko-arabský kuchyni, judeo-arabský kuchyni, sefardská kuchyni kolem Středozemního moře, arabský svět, Španělsko, právě jižní Španělsko. Prostě všude tam, kde se střetávaly a prolínaly ty kultury, tak tam to je místo, kde mě to vždycky nejvíc zajímá. Tak se vyprávěl vtip, protože židovská kuchyň je celá tradiční. To je všechno o tradici. Jakýkoliv jídlo, který dostanete na talíř, je symbol. Je to posedlost hledat ve všem symbol. A pro spoustu lidí, dneska i tady nás, asi je tradice hlavně symbol. Je to něco, co jsme dostali a neseme to dál s takovým nejasným vědomím, že bychom měli, když jasně nevíme proč. A mě zajímalo to, proč. Vypráví se vtip, jak přijeli do židovské restaurace nějaký hosti a oni jim chtěli nabídnout něco tradičního, tak jim dali šoulet. Ten v dnešní době už by velký úspěch neměl, dneska se jí takový lehký, svěží jídla, trčí italská kuchyně. Tohle jsou fazole, kroupy, kopec husího sádla, z toho trčí stehno. A prostě oni jim to dali, teď oni to jedli tak trošku jako zklamaně a říkali, ale to není moc dobrý. A oni říkali, to nemá být dobrý, to je tradice. A tohle mě neuspokojuje moc. Takže já jsem v tom hledal jakoby víc a přišel jsem na takovou věc, protože jsem byl trošku, zase tady budu mluvit, nebudu mluvit o náboženství přímo, ale jakoby o té manipulaci, o těch obalech kolem toho, o těch obalech kolem jídel, kolem svátků, kolem toho všeho. Všechno je to nějak propojený a já jsem posedlý tím hledat ty souvislosti a nacházet v tom nějaký smysl, nějakou logiku. Jo? Nezavrhovat věc jenom proto, že něco symbolizuje. Jo? Mě zajímá přesně, co symbolizuje a proč si zvolili zrovna takový label a jak to je vlastně vymyšlený, jak to funguje. Jestli to můžu mít rád, protože je to praktický a dobrý. Jestli se můžu vykašlat na to, jaký to má obal, ale můžu se zaměřit na ten obsah, jestli to dává smysl. Přišel jsem na to, že je to vlastně strašně jednoduchý. Kdykoliv se nějaký náboženství někde chopilo, uchopilo větší množství obyvatel, tak první, co museli udělat, je, nesměli jim vzít jídlo. Určitě ne. Jídlo je strašně důležitý. Takže vždycky se museli vymyslet nějaký svátky pohotově, kdyby se ty lidi dobře najedli. A pak se tomu právě přiřadil příslušný symbol a příslušná tradice vznikla, založila se, pokračovalo se dál. A aby to šlapalo, aby ten systém fungoval dobře, tak to muselo být zase postavený jakoby na ty přírodní cykly, to muselo navazovat. Jasně, že si nikdo nemůže vymyslet, třeba já nevím, bych nazval svátek jahodový masakr v prosinci. Jo, to bych asi jako mesiáš neuspěl. A tam se dostáváme k tomu, že to všechno, jakoby, když se na to koukneme jinak, dává smysl. Když se na to koukneme jinak. Můžeme se začít ptát, proč se zabíjačka dělala, masopust, zabíjačka, post. Proč tyhle ty věci byly v zimě? A už víte sami odpověď. Já už vidím, že vám nemusím říkat nic. Je to něco, co se dneska vrací, protože ty lidi, jakoby, myslím, že se to vyčerpalo, bylo tady takový období, takový hurá období, kdy prostě se jedlo všechno, ono se to jí furt, ale teď už na to není tolik peněz, zaplať pánbu. A najednou ty lidi jakoby začali mít chuť, začali být trošku sentimentální a začali se jakoby trošku obracet zase zpátky domů. Já jsem zažil něco podobného právě v tom Řecku, kde všude se válely fíky, padaly ze stromů a nikdo to nejed. A já jsem byl úplně vzteklej, strašně a zuřil jsem. Říkal jsem, proč to nejedí fíky, ježišmarja, co by za to u nás lidi dali. A vzpomněl jsem si, jak na Sahaře řvali, když jsme vytáhli jabka, který se tady válí všude kolem silnic a nikdo se jich nevšímá. Já tady těch bodů mám víc o tom, co je sezóna a o tom, jak to navazuje právě na jídlo a o tom, proč přeci měli vymyšlený tak, jak to vymyšlený bylo, to už asi chápete sami. Pořad jídel tak, aby to dávalo smysl, to, jak se jí. Je to
ne proto, že to říkají gastronomické pravidla. Zapomeňme na pravidla a zapomeňme na tradici v tomhle slova smyslu, ale hledejme v tom smysl. Proč to nemít rádi? Protože to je dobrý a protože to funguje. Když pochopíme, jak to funguje. A to je všechno. To je prostě o tom návratu domů a není to o tom, že je to národní hrdost. Je to o tom, že tady nám to roste a tady nám to z těch stromů v určitým období spadne, my to sebereme a sníme. A to je celý. To dává smysl. Stejně tak se konzervuje a stejně tak se šetřilo a hospodařilo tak, že se snědlo vždycky všechno. Zařídilo se to tak, že se píchlo prase, vyprali se střeva, do střev se dali jitrnice, ty se dali do hrnce, který se zalilo vepřovým sádlem z toho samého prasete a to byla masová konzerva. Klobása byla v podstatě primitivní masová konzerva. Usušená klobása vydrží neuvěřitelně dlouho i při normální, řekněme, pokojové teplotě. A dneska je to delikatesa, dřív to byla masová konzerva. Tak se konzervovalo maso na xx měsíců dopředu. Ta sůl, která v tom je, to koření, to všechno, ten česnek, to všechno mělo tenhle ten efekt. Proto se to dělalo. Nedělalo se to, protože si někdo nakoupil kilo klobás a sněty na posezení, jak se to dělá dneska. Ono to vždycky muselo nějak vydržet a krájelo se to třeba po kolečkách do polívky. Jo, maso třeba nebylo každý den. A je fajn začít chápat ty věci, jako uchopovat je takhle, jako proč, jaký smysl to má, proč to je takový, jaký to je. A naučit se to mít rád právě proto, že to je takový. Teď je to trend a to je to poslední, co jsem chtěl říct. Trend může být spousta hloupostí. Spousta hloupostí může být trendy a lidi tomu můžou propadnout. Ale zase je fajn nemít ten pocit, jako že já to nechci, protože to je zrovna trendy. No tak je to populární, všichni to žerou, já to kašlu. Já si myslím, že je dobrý využít toho, že lidi jsou takový a udělat trend pro změnu zase z nějaký dobrý věci. Takže proč třeba neříct, tradice není špatná, koukněme se na ní z jiné strany a využívat úplně obyčejné jednoduché věci a hospodařit. A čas vypršel. Děkuji moc krát.